вчера скончил штурний модуль курсу. Готовиш макарон з паде-фрі Атагала. Було то годні займове, тому я милую той ten тип сладкості. Líbí se mi ten koncept, že všechno má dlouhou trvanlivost. A tak jsem byl zcela nadšen z kurzu. Teďka momentálně sedím na letišti terminál číslo 2 v Barceloně. A dneska letím do Paříže a můj cíl je navštívit pařížské cukrárny. Tak zatím, au revoir! Merci. Jsem to. Teďka tady budu žít 2 dny v Paříži. Prodávají cukrářské knihy. Úplně všechny cukrářské knihy, které cukrář potřebuje. To je ráj. Rozhodl jsem se, že budu chodit všude pěšky. Protože tolik sladkostí není moc dobré. Aha, tak ještě ne. Ještě jeden pokoj navíc. A teda jedno patro. Jsem si udělal radost v obchodě a koupil jsem si knihu, která se považuje za bibli cukrářskou. Kafe Puškin patří mezi moje nejoblíbenější cukrárny. Je v ruském stylu a prodávají tam nejlepší medovní, který jsem v životě měl. A já jsem si vzal z příchutí růže, malina a líči. Krása to. Všechno hezky zabaleno. Jsem u cukrárny Le Maris. Le Maris to je cukrárna od nejznámějšího cukráře celého světa, už je 2x nejlepším cukrářem, Centrin Kronet. A teďka otevřuje tady svůj butik. A butik pouští jenom 3 osoby během jedné návštěvy. Takže tady takhle stojí celá fronta a tam cukráři připravují dezerty. Butik Le Maris, jeho známý dezert Kubik Rubik. Všechno je koze zlata. A toto je dnešní nabídka dezertu. Marakuja, višeň, jahoda, ale všechno vypadá doslova jako ovoce. Takhle se všechno balí. Cukrář pracuje. Takhle vypadá balení z butiku Le Maris od Cindrika Groleta. Všechno je pěkně zabalené. Takhle jsem jeden dezert už rozbalil. A tady je další. A uvnitř je teda exploze meruněk rozkvín. Já při ně fakt nejsem. Teďka jistý, co je to za ovoce. Ale tady je jahoda. Je to fakt sranda. Musím říct, že když teda porovná španělskou scénu v cukrařině s Pařížem, tak nedá se to porovnat. Protože v Paříži se koukají na sladkosti úplně jinak. Tam to berou jako náboženství. V Paříži tam lidi tím žijou. Kupují sladkosti každý den, potřebují, aby to vypadalo pěkně. Takže porovnat španělskou a francouzskou scénu v cukrařině se nedá. Ale to je jenom kvůli tomu, že jsou jiný obyvatelé a oni určují. Ale když se kouknu z hlediska profesionality, tak beru, že Španělé jsou v něčem i lepší než Francouzi.